Nevím, a to hraje někdo jiný. Z vás udělám s obou hvězdnou mlhovinu. Mlhovinu ne! A co ty vole? Skočil. Skočil jsem to. Skočil. A co se mám říct? Jestli víte, co se stane, kdo... Jo, co se stane, no jo. Tak pojďte, co já řeknu. Protože já tu větu znám. Nějak ti tuhnou křídla. Ty jsme úplně jinde, vole. Odkud jste to pustili? Co pak to má být, že mi oči si žiplanou? Co? Jasně. Co se jde? Vtěrku, z metru. To je matla. Nefunguje. Stojí ti to za to? Ty vole. Budu ti muset pomoct po našem. Vždyť. Hele, zázrak, zázrak. A ještě k tomu si počural pana učitele. Počural? To je ale hrůza. No máme to, ne? No.